Lučištníci připravit. Pau! Epické obléhání neporazitelné armády. Zdejší lidé si byli ochotni vzít svůj vlastní život při obraně jejich tradic a totožnosti. Starověká pevnost na vrcholu skalního útesu se stala poslední baštou odporu povstalců. Svoboda nebo smrt! Svoboda nebo smrt! Svoboda nebo smrt! Obléhání Masady ve čtvrtek ve 20 hodin na CS History.